ten juniorový videa Unimi Farlogu. Dneska tady jsme naší domácí 7/7. A my jsme dokáceli v tom jednom lese, co máme, z těch několika. Tak jsme dokáceli všechny stromy, takže nezbývá nic jiného, než ten traktor teď umejt, protože je jako prase prostě. Takže zítra jedeme tahat vozit dříví s Klárou. 70 necháme doma, vezmeme si radši 7/7. Přece jenom to ještě není úplně vyschlý na těch loukách. A v tomhle se taky ne, takže a jdem to hezky umejt. Tak jo, tak pojďte se mnou a jdem se na to podívat, jak to bude mejt. Tak jdem. Si nastartuje mašinu, ještě si upravíme. Prvně se sedačku. Nastarujeme pořádný motor. Žádali jste si video ze 7/7, ne z lesa. Tak vám to aspoň vykompenzuju takhle. Jdem to umýt ke mně do práce. Valíme. Je to jako prase, no, tak dělalo to v lese teď hodně. A fůj pršelo, nebylo vůbec přimrzlo. Tak se to musí pořádně vymejt. Vezmeme to do pravíčka. No, tady máme hrozně dřeva za barákem, to je strašný, tak přes 100 metrů dřeva. A to nebudu mluvit o tom, kolik toho máme v lese a ještě na louce vytáhlýho. Protože to je hrozných metrů. Bumpery mi spadly, bumpery! Ty vole, to bude průser. No, dneska je už jak na jaře, kdy už drazí kochánoští už připravujou, už se viděli 70 s vozem na osivo, co mají, že už jezděj. Vlastně už to tam asi vezou, už to asi hází do země. Ono se to nezdá, ono to ještě mokrý bude, ale asi když se s tím pohne, tak ono to krásně vyschne, že jo. A jen, u nás by měli ještě v neděli přihnojovat. Podle toho teda, kdy tohle video vydám, jelikož už mám nějaký tam naplánovaný. Takže tou dobou třeba, co se to bude vydávat, tak už budeme mít, už budeme set třeba, takže nevím, kdy se to bude vydávat, uvidíme. Samozřejmě, co jsem dělal, kurník, to je silnice, aspoň tady na kousek udělali pěkně, jak to už rozvali. Kde rychlost? To bych vyhodil na neutrák, bych tam byl rychlej, no? Teda. Takže takhle. A je tady jasně nějaký nějaká manipulace. Chlapče, než by tam pojede. A to je umejt pořádnou mašinu. To Merlo už má taky asi své nejlepší za sebou. No, ale každý je blázen jako já. A furt to leští, aby to vypadalo pěkně. To je to nejlepší prej, jo? To jo, ty vole. Mládím se tady jak na starý bábě, ty vole. Kurva. Zlatý Holand, je má aspoň opuštěnou kabinu a nápravu. Tohle je strašný. Jezdil jsem v létě se 7/7 bez předků a s 9 tunou. Den, stačilo mi to. Vetro jak prase, prach všude, dřev ty vole jak ve vagónu, on je horázný. To je jako, strejda má naloženo. Ale má taky vyladěnou pěknou, 69.
skočíme do Levíčka. Tady jsem minule přijel tři kačiny nechtít večer. Nebo nevím, jestli byli mrtví, ale... Ale když jsem ráno jel, tak tady nebyli. Byla tma, jsem je neviděl. Vylezli z mrtvýho úhlu. No, můžou si za to sami. Že páchají se nevraždu. Co na to říct prostě, no. Dělají si to sami holky. Podniku. Pořádnej mezi plín. A Pavel tady je. Počkej, tak to já ho vytroubím. Počkej, to já ho vytroubím. Já mu tam pošlu jednu trumpetu. Mu tam pošlu. Vladovi, vole. Nech se pojebe. Já hodíme to sem. Kurník, do našeho salonu krásy, to bylo v mafii. Zde všichni máme nádherné slečinky. Tak jo, jsme na místě. Musíme to pořádně odmočit, namočit. Když ono to je bahno, ono to půjde dobře, když teda ty vapka nejde teplá. Pak tam je asi hořák v Číči. Ale na tohle to bude možná mě stačit. Je to, jak vidíte, je to dost špinavý teda, no. Ale dlouho, teď to bylo furt v tom lese, takže se to nemělo vůbec cenu mít. Ale teď ten dřevo, jak jsem zmínil, jdeme vozit dřevo. A jdeme na to, tak jdeme na to. Ještě si jdem pro rukavice, protože ono tam bude možná trošku fuka, až bude studený. Tak to bude to studený. Vodíčka. A tady máme Holanda, moji slavnou sedačku, která už skoro hotová, ještě čekáme na pístek. Všechno se zgenerálkovalo. No, tam je mrdník, tam na to nekoukejme. Tady jde pětka na kameny. Tady další borda je soustružná. Tam vás někde třeba vezmu, ale pochybuji, jakož já nesoustružím. Ne, že bych to nikdy nedělal, ale náš mistr má moc hrát svoje nože, takže asi by to nerad by to asi riskoval. Tady se naposled soustržil na učňáku ještě. To by to docela šlo. Ovšem dokud se nezmrl za klásku, no. Když jsem měl se soustružit 0,02 a ne 0,2. Tak nebyl moc rád, no. Co? Ježišmarja. Neříkej mi, že je teplá. To mi neříkej. Uvidíme, třeba půjde teplá. Nejde teplá. Já jsem to říkal. Servis to hlásí. Ale už o tom ví, tak aspoň že tak. Doufám, že jsem vás postříkal. Snad ne. To namočíme prvé. Namočíme to. Trošku odmočí. Tak. Nemusí to furt jezdit jak prase, tak to potřeba trošku umejt. Tu 70, druhou, co tam máme, tak ta by měla jít letos na technickou, takže se bude muset dát dokupit. Tam blbne teď nějak elektrika. Začala blbnout, takže... Ale stejně, bude se dávat si nová kapotáž. To je tady už je úplně asi z něčeho jiného. Takže... Ta půjde trošku do pucu, aby to vypadalo asi jak tohleto. Uvidíme se tam na stejný styl, jestli tam bude dát rampičku, jestli tam dám, anebo tady tam dám majáky, ale trampu pracovní. Uvidíme. To uvidím. Co si to rozmyslím. Ale to, jak vidíte, je to hodně bahna tam. Bude chvilku teda práci, ale takhle si to odmočím, trošku, nechám to trošku vodou,
Si myslím, že by to mohlo být dobrý. Musí to odmočit. My se zkazíme, že jo? Zetor nejlepší to jo, možná tady na pastvu, ty vole. Na pastvo! Já díky kukukům Ondrovi Hernovi a Alešovi Kaloupku, že mě zmínili v jejich traktorovlogu. Si to nemají špatný. V tu chvíli, co to teď natáčím, tohle tak mají svůj druhý díl. Tady natáčí vlastně ze své mašiny, no. Takže takhle to je. Chceme to odmočit pořádně. Ono by bylo nejlepší, by se s ní nemylo. Tady, tady toho je. Vypravo. To fakt byla potřeba to umej teda. Konečně to bude vypadat se jak traktor. Čistý aspoň, já vím. Budou námitky, že traktor má pracovat, nemá sloužit, nemá být okrasa. Aha. Takže to má hodina, no. Takže to by traktor sloužil, ale mi byl pěkný. Takže pokud má někdo problém, to je váš problém, ne můj problém, samozřejmě. Tak. Zdáně umej. Zdá tady říkala, to nezapřahá káru, protože už se tady blbě pohyboval. Kurník. Tak. Zdáně to vymej. Zdáně. Pořádně vzí od spoda. Jak když se řekne, že jedna devítka tahá od spoda. Od spoda. A jezdí za 4. To je ono, to je přesně ono. Tak to máme skoro umytej. Ještě akorát doděláme. Jsem se ještě popojil, abych ty kola ještě umyl úplně celý. Jsem ještě popojil. To pořádně ještě umyjem. On trochu teda, no. Nic nic jinýho. Tak. A vím, gumy je zbytečný, ale vypadá to aspoň čistě pak vždycky. Tak. Zdáně, ty vole. Zdáně to tam. Mate. Kaš. Ještě mi co je? Kaš. Tak. Tak ještě to dělá, ne? No víš, jo. No jako... Vždycky složitý, jako to umývá.
Takhle. Pomalu už kurník. Do fáze oplakování. Ještě ty přední kola. Pokojá trošku. Vypadá, že on je OK. Vezmeme properem to pořádně. Pořádně vapiznou. Já doufám, že máte taky ve vašem podniku vapku s teplou vodou. S teplou vodou je nejlepší, co můžeme jít, a s aktivní penou to je ještě lepší. To už snad budeme brzo mít. To je paráda. S tím to je úplná paráda, s tím se to meje samo. Tak. Šup, šup, šup. A já myslím, že to je čistý, že už bych to mohl uznat za vhodné. Si myslím. No ještě určitě někdo bude bahno, ale zase jdu to stejně se, ale udělal jsem, co jsem mohl. A jakož je to Zetor, tak vám musím prostě nechat jakož takový pořádný zvuk, že jo, to má, takže na startování Zetoru samozřejmě, že jo, tak jdem na to. Kdybys nespočítal, tak nejsi žádný traktorista. Jestli ty se Zetorem jezdí, chceš počítat zuby, musíš. Nedává to logiku, ale potom to je, že jo. Máme to umytý. Když to vyšlo pěkně, ještě dneska pěkný počasí vyšlo. A to bylo pro tenhle díl všechno. Jestli tím fádlo klíbili, dej like, odběr, komentuj, pokud něco zajímá. Hlavně zvoneček, protože aby ti nic neuteklo. A od dalšího videa dar.